tady všichni společně, aby jsme se konečně mohli mlátit. A moje otázka zní, jo, já jsem DJ, no, jsem tentokrát nejsem hostem. Ne, seš hostem, seš hostem. To je ta jediná šance, že jsi mohl být kurva hostem. Nejsem hostem, teď jsi host u Martina. Jsem host u Martina Doma, ale teď jsem host. Chvíli se to neděje na mém počítači, takže nejsem tím správným hostitelem. A no, seš hostem. Teďka bys to řekl. Hostem. Já jsem čekal, že to řekl správně. Roce to mohlo být dobré. Mně se prostě strašně líbí, že já to vím, že jo, já to trolím schválně. Šlo video, že já jsem natáčel, představte si tu situaci. Pánové. Tak se normální. Nechte to. Sorry, pardon. Minulý týden jsem tady měl rodiče a já jsem právě si řekl, že jsem neukážu jim právě tyhle to VR. A to se líbilo, že mám i tátovi to střílení prostě nebo z toho. A to jsem říkal, a má tady jednu hororovku a to vám můžu jenom ukázat. Mám, ne, já si to chci zkusit. Já jsem říkal, jako, fakt, jako? Wow. Ne, ale a tak právě jak to hrál, tak potom mi jako začal říkat, jako, může se ti z toho dělat blbě? Já jsem říkal, no, ne, jako... Ne, to nesmíš říct, jste v hlavě. Ne, prosím tě, jestli se ti dělá blbě, tak máš rakovinu. Jo. Ne, dobře. Je tady několik různých alternativ, buď trailer bude bez zvuku, nebo my budeme bez mikrofonu, my budeme bez obrazu. Špatný obraz. Stera, který možná nebude. Je tady asi 9 trailerů, které jsou totálně super, plus nějaká hudba, kdyby to neprošlo. Došla myš, vole. Co jsi udělal s tou myší, vole, rozbije myš ještě. Nech mi mojí myš na pokoji. Haló? Mami? Je to nerozumím těm technologiím. Je to v prdeli. Ne, no, tak musíš kliknout zase na tu myš. No. Nice, nej, Ježiš, je to dobrý, je to dobrý. Víš, co to je? No, vím, co to je. Gordon Freeman. Ne, to je pačidlo, Gordon Freeman je člověk, tohle je pačidlo. To je z 82. že jo, původně. Právě tady s Fordem. Je... On tam hrál Ford v prvním? V prvním hrál právě hlavního hrdinu. On to tam říkal, že on dělal to samý, co ty koukl na tenhle ten. Jo, pravdu. Překvapuje tě to? Ne. Ježiš, to je... Máme tady experiment glowing 1000 degree knife versus lighter na další trailer. Na to koukat nebudeme. Ale nech mi to tam asi záležit. Já jsem to viděl a to je fake, on tady mimochodem nasvícené, takže... Ale je to dobré, mi se líbí, on řezal vlastně. Já jsem viděl ty videa, já nemusím konkrétně, tohle se neviděl. Já úplně... Ale to jsou dobré videa, on řezal tu gumovou... Já vím, já jsem to viděl. To bylo hustý, já jsem to úplně... neviděl tohle. Píšu a nedoříkám, ty vole, proč mi tady na druhém monitoru běží už 20 minut řezání ostrým nožem? Teplým nožem. Okay, já teď. Já mám pocit, že lidi, kteří koukají na horory, si poslední dobou stěžují, že není moc dobrých hororů, aspoň mi to tak přijde z mého Facebooku a tohle vypadalo celkem dobře. Poslední horor, co jsem prej slyšel, že byl fakt dobrý, jak byl to Lights Out. Hele, právě tvůj song? To byl dobrý horor. U mě. Já vám to můžu copy pásnout do chatu. Jmenuje se to Blue State Mountain. Jak ti to nejde, co? No, počkej. Tak budeme se koukat na to, jak DJ nedokáže kopírovat. To jsou ty věci, které člověk prostě nevidí normálně, že jo? To. Tak teďka se podíváme na něco kratšího, aby to bylo takové zajímavější. Cože, strach vytáhne pe... Ne, dobrý chyci. OK, hele, tak buď můžeme teďka dát fakt hodně rychle tady novinky, anebo já si musím poskočit. Ej, ale já jsem ten, kdo odbíhá. Já se taky budu muset odběhnout, nějaký možný. Já taky. Ale tohle budu muset, já nevím, vyprat v tom dezinfekci, to. Určitě jste asi všichni slyšeli o tom novém Overwatch komiksu, který sleduje Tracer, jak utíká ulicemi Londýna ve snaze najít perfektní dárek pro jejího partnera, a.k.a. partnerku, protože Tracer je co? Lesba, ano. Chtěl jsem se zeptat, jako jestli to znamená, že teďka všichni genderbender cosplayeři jsou gay? Jako Tracer, že tu chvíli Roman, že ho tanak. Počkej. Jsi homosexuál. Kdybys byl homosexuál a tady cosplayoval by si homosexuální postavu, tak je to jak v matematice, že minus a minus dává plus? Tak jsi normální hetero? A jsi pes ve skutečnosti. Normální, jo, trigger boy. Ne, jakože, ty bys musel být na stromy, aby si mohl... Ježiš, jdi do hajzlu, jo? Kdybys byl strom Tracer, tak by si vyšel z toho jako Steven Spielberg. Jo, jakože prostě Poláci, pro ně je to jako kult. Co to? Ty vole, to je topení, jo, to je. Začal fungovat boiler, vole, a ty si dostal infarkt, máme. Tak ale, to... crazy cut, sterak. Hej, běž se na to podívat, to je boiler. Ty vole, to je věc. On si to fakt prohlíží, kámen, kdyby to byl artefakt prostě. Ale jako není to soutěž, že by někdo chtěl vytvořit logo na podcast ve velikosti 48x48 pixelů. Takhle, určitě to není soutěž, takže napište na mail, vlastně nemáme mail, jsme amatéři. Jsme zapomněli to heslo na mail.
Je to v prdeli. Takže mějte krásné svátky a ve středu 4. se uvidíme v nové grafice s hostem a otevřeme ten nový rok 2017 tou správnou střelbou. Někdo musí cinknout. Tyve, tady věcí na cinkání, tyve, to je skleněný stůl, kurva, tak cinkni těma nůžkama, vole, to. Nebudu nic, no tak to bylo excelentní. Tjus, jsme ty nůžky.